Das kannst du dann. Ja. Sorry, jsem tady. Hej, ne? OK. Mám posunout tady obraz do píči. Kliknu ještě rychle. Tak, okay. Ty vole, jsem dlouho nehrál Minecraft jak svině. Kurva. Budu hard trash, hard trash. Kde má být ten sex tape v tý Belle Dolphin? Za... na Vánoce. No. Jo, ona to dává na Twitter. Jo. Že dá nám fan sex tape na Vánoce. Okay. Hej, Jurásku, díky za 51 bitů, šéfe, díky moc. To bude nějaký bait posranej. Cecky, jo. Tak kdyby byl velký výzal, tak jsme to že. Ano. Chase the back, kámo, halo. Jako nevadí. Pětky, co fotí kozy na OnlyFans. Nejspíš sada, že pak o sobě říkají, že jsou umělkyně prostě. Nebo jakoby problém, že... Legit, jenom roztáhneš kundu, kurva. Vyfotíš to a jenom to uploadneš na OnlyFans a securuješ back a oni o sobě řeknou, že jsou prostě umělkyně, chápeš? Piči, zabavuj mi tady, kurva. To je prostě to... umění, ty vole, vyfotit si kozy a kundu. 50 let bojování za stejnoprávnost, prostě feminismus, aby jediný způsob, jak se může žena odsvědovat, že si udělá OnlyFans. Je prostě online. Halo. Ale jinak já jinak nehrním, jako by to jedno, vole. Tak já bych to dělal taky. Já taky, že jo. Ale určitě bych o sobě... Ale jako to musí být... Já bych si nadával. Prostě počkej, ale jak jako začneš? To musí být těžký, ne? Teď vem si, že tam jsou jenom dobrý kundy v podstatě. Takové... Tak já kdyby byl holka, tak jsem dobrá kunda. Hej. No, ale tak jako, chápeš, no tak takových je tam prostě milion, ale. Kriple, ono ani nemusíš být hezký, stačí už si vyfotit svůj píču. No, ale tak jako, jak tě tam ty lidi najdou? Já nevím, to už prostě musíš jen propagovat. Třeba, dáváš nevím, třeba hodně. No jako ono, když jsi holka, tak už máš třeba automaticky jenom 5k na Instagramu. Mně přijde. Jo, jako promáš to na Instagramu. Tak dáš na Twitter prostě prdel, každý ti to retweetne. Twitter, a actually jsem koukal, že hodně čubek to dává na Pornhub. No. Že tam spamujou. Prostě Twitter, tam se to vypromuješ na nejvíc. To vidím furt, vole. Tam nej only fans na Twitteru. Kolik mám postavy? Kurva. Ještě jedno. Není zase tak hnusná ryčku. Úplně ne. Kdo? Volat. V pohodě. Ne, mně se nelíbí. Mně se taky ne, čuná jí úsměv, co to je. Jo, to je jí zuby, vole. Jo, co, jak to má, jakoby jak když se usměl, tak ty vedáš je hůř, ale... Oh, fuck ona, off, mate. Když je... Dělá zase nějakou modelku na tom Instagramu. Pak se usměje, vole. Má zuby jak kuň, vole. Tak, přichází Run Killer. Nemám jeden kurva ten. Může se dělat Flint and Steel. To vyznáme samozřejmě. Mia Malkova, fuj, tak to je hnusná. Ne, to je dobrá právě. Halo, je hnusná. Mia, jo. Ty děláš píču, ne? Malková, ale... Člověk vypadá. Ne, Kalifa. No. No, veď, že jsem ho dělal před, já nefotím. Já jsem dostal Ghost Bucket a mě to zachránilo. No, veď, že mě teďka zachránil Ghost Bucket. No fucking way. Okej, okay, to je huge.
No, ale je to tak. A co jsem nechápal, tak ten prostě ten boom kolem mi Kalify. To se mi třeba vůbec nelíbí. To je taky hnusná. Ne, taky ne, no. Mají cecky. Ty uměli. Mě už chytl! Come on, okay, I have X. Oh. Mám lidi nejlepší RNG, what the fuck? Tak to je huge? Huge? Kamo, 5 minut ne... Ježi, Eričko, vypadni za sranej Slovák. Oh! Mia Kalifa je AT. Oh! Oh! Tak, jde mi. Ne, hlavně neodpal ten portál. Oba dos hezčí, vole. Jo. Takže, ale jde, snaž Mia Kalifa. Pičo, střílej! Oh, no fucking way right now. Nemám bloky, ale kámo. To nemůžu těžit, to bude trvat hodinu. Nemám moc na výběr, ale jinak, no. Jo, Lana je taky v topu. Jo. Ukáž, počkej, okej. No, Lana mi řekl pál, Lana. To nepamatuju. To už prdel, ne? O, je v pohodě. A byla Danger nejvíc? To se mi třeba nelíbí. Tak to neznám ani vůbec. To neznám, no, taky. To je? To fakt nevím, Marta, zbude. Vždycky dáš ty obrázky, co to je, do prdele. No, hodně radši jsem, proč se to? Nevím. Blaze spawner vysoko. To mě nepřeje moc orangí. Co máš? Jo, je tady. Můžu moc vysít cobblestone, protože mám vole na náhradní nástroj. Víš, že jsem trochu zariskoval, vyšlo to. Dobrej drop raid jak svině, ale. Jakože huge. Máte vypadně, kámo. OK, tak to je huge legit tohle. Halo, jak to, že to vyskočí? Jsi zesral, ne? To se mi nelíbí vůbec. OK. Hodně na mě neudělá jeblej útok, vole. Ty píčo, kámo, v 9. minutě? Holy shit, tohle je huge run. Teďka ti nepadne ten, vole. A teďka 40 minut Ender Pearly je na co? Na jakou stranu mám běžet, když jsou všechny na píču. Tohle je huge actually. Jako je možný, že mu hodím 2 goly a budu mít 16 perl, ty kokoda, dám 20 minut, že jo? Ne, to nedáš. To nedám, no, protože mi vole mě padne 8 perl za 400. Kamo, ale no jakoby... Nejdřív potřebuji najít normální biome.
World Record Run, tak to už bych měl hledat ten, ale... Já nemám ani boty, ty vole zlatý, jsem musím udělat. Pro jistotu. Tenhle run bych chtěl dohrát, jestli já nebudu mít vyloženě otřesný RNG na ty goldy. Střílej. To je třeba nejvíc easy, když jsou takhle blízko vás, no. Jestli vám to teda nehodí na hlavu, no. Trefa, nice. OK, nice, normální bám, konečně aspoň. Yikes. Když je zlato, ale. Co někde na farmě zlato? Halo, kolik je tady pigmenu? To je normální bojem tak napůl, no ty kakas. Ty největší noob na světě. Rip. Husben, kok debilní za sram. No až já jsem god bro, péže. Kam může být někde zlato? Jebeti, jsi prostě posral, ne? Co to je za RNG, kámo? No tak to vidím tak na 50 minut rán. Legit. Jediný, na co mám štěstí, je ten jeblej Fortress. Na Enderperly nikdy. Rozjebu ten pickaxe zrovna. Ježiš, ty jsi taky vyholala. Jdem nadávat. Ty vole. Sam. Rozjebu ten pickaxe. Bum, 8 perl. No, nice, skoro. Devět minut blazer, no, to byl asi nejrychlejší, co jsem dal. Problém je s tím zlatem, no, bohužel. Všichni byli už rychle. Halo, jak trovuju Eričko, je beti? Jde nějaký god RNG? Jde někdo god RNG na zlato a jedu. A nechápu, proč tohle jde vytěžit normální, má gold block nejde, no. Nebo jako kameny. Jenom potřeboval bych best chain nejlíp prostě, no. Best chain a pickaxe ironovej. Vytěžit třeba z 8 gold bloků. Takhle to je v píči, no. Mám celá velký ložiska, jak šele. Ložiska. Ložiska, jmenuje se tak, ne, halo. Nevím. Je to god seed, no ale prostě trash RNG. Milí to. Milí to, seš úplnej nud na světě největší. Portál mám 200 bloků, no to není zase tak daleko. To mi neříkej, že tady není ani pigmeny, blej. Když zatím natěžím to, zlato. Nějaký dobrý film nebo seriál, Buzband a chat. Lovecká sezóna, Franko, Ratatouille, za plotem. Rango Bangin, na tom jsem byl v kině. Mám 300 taky jakoby, už bych klidně tradil. Ty jsi taky zlatá lečko. No, nugetek no, cash by zlatá. Dobrý, fuck it, už to mrdám, to těžení, to prostě vytrýdě. Sex Ed je mega dobrý na Netflixu, legit, hodně dobrý seroš. The 100 je mega dobrý seriál, kdo neviděl. Já bych potřeboval pigmena tady. Se mi despavnul, mě ještě řekni ten kokot. Špičo, co to je za RNG, kámo.
to tam je banger. Ty vole, to bych se mohl podívat. Do 100 je dobrý, tak 3 série, potom Black. Na, Proč? Ty dostal zastavu srdce kvůli tebe. Já taky dostanu z toho, že... Tady není nikde do píči, ten je Black Pigman. Je mega dobrý, kdo jste neviděli amatérádi sci-fi. Just saying, to je mega dobrý, to jsme viděli s Alexem. Pak Ozark je dobrý, to je o kartelu, jakým pere peníze. Kartel. Ostravský gang kartel, myslíš? Myslím, že přesně ten, no. No, tady někdo udělal... Nevím kde. Nevím, stanc, myslím, že 3, nebo nevím, já jsem kupnul první a pak mě to moc nebavilo. 3. 16 minut, potřebuji tradit, potřebuji mu vyhodit všechno zlato, co mám, a potřebuji mě vyhodil 13 peru. Jestli mě hodí 11 nebo 12, klidně do toho půjdu. Ale méně nemůžu. Myslím, že Eriček je specialista úplně na všechno. Nebavila už ani ta druhá. Nevím, do 100 je legit nejlepší seroš. Já třeba se nedívám prostě na seriály a tak. Naposledy, co jsem byl v kině, byl před 5 lety. Já chodím do kina často, nebo často, na bangry. Já tam vždycky chodil dělat jenom, já nevím. Do kina chodil třeba jednou za týden. Já chodím jednou za 5 let, mě to prostě nebaví se čím, mě nějaký film. Taky moc. Pinky Blinders, dvakrát jsem to viděl, mega. No, pojď sem. To je jenom jeden trader, ale whatever, no. Jsi nejlepší seroš. Ok, dobrý, o ten Ríčka už ležit neberu, jedinej ten názor. Já jsem třeba nikdy neviděl Game of Thrones. Já taky ne. Tím jak to ukončili, nemůžeš v životě říct, že to je nejlepší seriál. Kamo, pojď sem. Neberu názor od tebe na ostatní seriály, Ríčku. 35 zlata, to je dost. Pojď sem, pojď sem. No tady. Kamo. Koko, to já ti hodím za to. Čím ti zdrl. Kamo, jde prostě do rohu. I don't care, musím to hodit tady. Doufám, že tam není láva, jinak mě jebne. Ok, whatever. Na, Eričko, ty si legit najebanej, ty si legit najebanej, ty si najebanej, ty si najebanej. No! Ty si najebanej, to je najebanej. Dobrej, okej, okay, good enough. Já čekám. Dobrej, to je to do runky. To je zatím pá, tak se tady mějte. Ahoj. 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 Nevím, kam se dobil Eričko, než mi se. On vypne. Ježiši, čau kapsy. Eričku, ty seš tady Slovák, ty se uklidni, blbče. Ty jsi vzal 150 000 follow, zná ho 150 000 lidí, takže mu dal follow. Přesně tak, no. Tohle radši zastavím, vole. Jsi toxic. Není toxic. Ty náš kus, Erik. Kámo, 20 minut prostě nemám perly, přitom jsem měl v 9. minutě Blazer odjebnutý. Nevadí, že to nemusíš brčet. Milý to. No way. No, to může být 8 a může užít. No, no, 6! OK. Kde ty kripla, ale? Počkej, až do obchodu je. Ještě jeden, aspoň tři, prosím! Please, come on. Okej, okay, nice, tohle je good jak svině. Tohle mě pomůže jak svině teďka.
ty vole. Kus vende. Já stresuju. Já taky. Ne, nestresuju. Až budu mít perly a až půjdu na draka, budu stresovat. Jsi už profesionál v zabíjení. Já nechci draka. Chodit daleko, já bojím, že se by se mi despavná. Ano, jestli kdybych nešel pro to zlato, tak se nedespavná, prostě tady žádnej kolem není. Tam dole je. Oh! Let's go! Oh. 47 minus 42, turma. Holy shit, tohle může jich šili god run. Já to budu muset ale obcházet. Fuck it. Jenom pro jistotu si to hodím. Just to make sure. Just to make sure. Go, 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 go! Dělej! Kriple, dělej! Insane choke incoming. Legendary throw. Doufám, že zbiješ toho draka. Podle mě chcípnu. Podle mě taky. Já bych mohl bych udělat tu 4-4 taktiku, ale nevím, jak přesně se dělá. To je v píči. Ser, to ne, vzej to na jistotu. Ale no však právě že tak to, že jo, tak najdeš toho draka. Halo, kdo mi střílí, jo píče. Jo tohle, myslíš to, jo tohle myslíš. No, víš co, to je dobrý. No a právě že taky nechom. To je nějak, že čtvrtý ten, ne, čtvrtý chunk. No, čtvrt 4-4-4, no. No, já nevím. Nějaký, jakýkoliv bloky. Gravel. 4-4-4, že se vykopeš přímo na tom, že jo? Že se vykopeš jo. Přímo tam, kde to... Aha! Mimoň! Děláš! Vysoko! Tohle moc risky. Já se potřebuji dostat dolů. Rozkop to dole pod sebou. To chcípnu. Nevadí? To nechcípne. No, tady, tady. Nedělal to stanu. Já vím, že Grave padá. Fuck off! Fuck off, mate! Pod sebe, Grave. Let's go. Holy shit! Oh, this is the god run! Čoukneš draka, ne, budu hledat 10 mil portál. A čouknu draka. Sice ani jednou nefailnu practice, ale teď ho čouknu. Ne, podle mě se ani k drakovi nedostanu upřímně. Nebo jakože dostanu, ale za strašně dlouhou dobu, chápeš? Prostě budu hledat ten jako kot. OK, na 300 plus jsme začínali. A minus 300, OK. Proplavu tady, ne proplavu, nevadí. Jedeme straight prostě, straight čárou. Jak se vystupuje z lodi? Oh, medvěd! Ah! Zabijte medvěd. Let's go. Když budu hodně lucky, může to být po 35 minut. Úplně na pohodu. Když budu hodně lucky. Záží, jak dlouho bude Stronghold, jak dlouho budu hledat portál a taky kdy sletí drak. Pod 30? Jako, neříkám, že by to nebylo možný, ale jo. Uf.
Mám něco na sleby? Nemám, musím si udělat sleby hlavně. Už si udělám sleby teď, možná radši. Ať pak nezmatku. Jo, fuck it, dělám si sleby teď. Don't care. Pak nezmatku, jak píčus. A takhle, a takhle. Čestka, může z toho padnout něco dobrýho? Může. Mám dost pér, v pohodě. Měl jsem štěstí, jakoby, no. Měl jsem 14 perl za 35 goldů. Nebo 40, nevím, 40. Pod stack prostě. Na tom kopci hodím perlu, pro jistotu. Sice to ještě tady nebude, ale pro jistotu ji hodím prostě. Jako dohraju to snad určitě, no. Já se nečouknu. Si nečouknu draka. Ty píčo, tolik praktisování. Tolik sázek s Eríčkem do píči. I can't choke this now. Někdo zvoní, jestli není nikdo doma, tak ať se vyhulí prdel. Třeba tam určitě nejdu. Jdeš tam z Bender. Zbyla se ti perla. Já vím, mám dost, ale. Mám 14 perl. Já se jakoby nějaký jenom, já si chci aspoň jednu nechat na portnutí k portálu. Přečete, říkám to správně, jakoby čím dál jste od toho portálu uprostřed, tím je větší pravděpodobnost, že sletí. Říkám to správně? Třeba jsem viděl nějaký taktiky, oni prostě vylízají na pilíř a jsou úplně daleko prostě. A pak hodí, a pak jenom se hodí perlu k tomu. Já tohle můžu vzít, ale co z tohle můžu mít reálně? Nic. Fire aspect je mi k ničemu za tej meč. Mě bych to hodil, já teďka nevím na kolika blokách jsem to házel. A ještě chvilku tu půjdu. Nemůžeš jít ku středu, keď se on přibližuje on ke středu. Keď je lehký oko, veže. Nerozumím absolutně. Ale já myslím, jakoby já vím, že tam to, že jo. Aby tam nehodil tu kouli jeblou ke středu. Kdy to mám hodit? Teď? Ne. Na tom kopci to hodím. Co 8 minut, okay. Kolik máš zatím rekord? Hoďka. Tohle bude New West, to načouknu. Tohle bude pod hodinu určitě, že jo, logicky, ale záleží, jakoby, jak dlouho budu hledat ten portál, no. Chtěl bych dát po 40 minut. Okej, okay, ještě. Proč ne? Nevím. Než najedeš portál. No, záleží na portálu hodně, no. A potí se mi ruka levá. Myš, kterou si můžu ofouknout, se mi nepotí. Ale klávesa se mi potí. Musím svičnout ruky. Ok, got. No! Rekord je snad 14 minut světový. Ok, ale před tou vodou to musím hodit. Jestli to bude ve vodě, tak to je líp pro mě. Actually, já to tady musím hodit. Ať fakt mám jistotu, že mám lít. A? To tady bude, tady to už je někde. Přeto změnilo tu směr, tady to někde je. Tady to bude každou chvilkou. Tady někde to bude. 1%. Už to mění směr. Teď bych to měl hodit znova. Jo, tady někde to je. A nevím, to 4-4, jak se dělá prostě, no. Fuck it. Možná to vyjde. Who knows. Tak pojď. Já jsem měl hodit ještě jednu perlu. Ho! Dělej. Proč ničíš ty dveře, že to neotevřelo? OK.
On má forze nějaký pravidlo, že to může být... AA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 
být. Takže ty jedna, dva... Ztratil jsem se. Kurva! Já jsem ale tam nul! Ani to. Co to je dopí? Was ist das? Co to je? To je v píči tohle. Co lidi, ale. Pro mě to je na druhé straně, upřímně. Než na týhle spíš. Čistě můj názor samozřejmě. Tohle je až moc rozmrdaný, tady to podle mě být nemůže. Tohle je hodně skaf, no jakoby. Prostřed trhliny. Nevím, podle mě to je vždycky, vždycky na tu druhou stranu od knihovny. Dělej! Diamanty dole, běž pro ně! Ať si peček, že dia. Dia! A co dvě knihovny?! Kamo, dělej, najdi to ale! Blbče. Co asi dělám, kurva? Dělej. Takže nějakej X-ray. Pošli. Rychle. Dělej. Fuck off! Čá, pane bože. Ne. Kamo, ale perla vede k těm schodům, ona nevede k portálu, chápeš? To, že hodím perlu, mi k ničemu není. To, že hodím perlu, mi je úplně k hovnu. Perla vede kamo... Perla mě nepomůže. Měl jsem se držet toho forsenovýho zákonu posranýho. Kurva, tady už jsem byl! Kurva, jsem toto hra zabo... Kámo, kolik tady je per prostě? Jo, Ričku. Tady to musí být podle mě. Tady jsem ještě nebyl. No shot, že to je tady. Dělej, najdi to! Fuck off! My god! Jaký reset, kurva? To pořád může být PB, jebeti. Tady jsem spadl, tady je 4-4, to znamená, že to prostě do pěti místností tady někde, kurva. Počkej, já se vezmu. Where is it? Halo, kamo? Where is it? Musí to být, ale já nevím, jestli jsem našel ty hlavní ty. Ne, jestli jsem našel ty hlavní schody. A když najdeš ty hlavní schody, tak od těch hlavních schodů to musí být do pěti místností, šesti. Ježiši Krista. Já už nevím, legit, nevím. Dohledáš. Jako můžu hodit perlu, aspoň zjistím, kde jsou teda ty hlavní schody posraný. Tady taky něco je. Tak schválně. Chci se nažrat. Ne, to pořád dám, 40 mil, dám, no shot. To asi ne, blbče. Počkej, zjistím nejdřív, na jaký to je straně.
No, tady to prostě někde musí být do píči. Musí to být na téhle straně, ty hlavní schody jsou tady. To je mezi těma... trhlinami. Proč mám ale tak scuffed fortrep? Kamo, proč to půjde? Proč mám takhle scuffed do píči? Halo, tuk tuk. Prostě... Co to je? No, právě do píči, to mi řekni. To mi kurva řekni, co to je. Já nevím ani už, kde jsem byl a kde ne. Takže jsem byl taky prostě. No, rovně jsem ještě k tomu. Já prostě už nevím. Jakže někde to může být, reálně. Já si reálně začínám myslet, že to je prostě na té druhé straně. No, tady jsem nebyl, tady to bude bez tak schovaný. Ne... Co? Ježíši Kriste, ty seš debil. Já už nevím. To nevzdám! Prosím se, Songy, don't care, uzdu čas. Že mě to nezajímá, ale... Uznu 5 sekund, to je jedno. Ne, legit, já nevím, kde to je. Sorry, já mám nejhorší fortress. Já mám nejhorší fortress. Legit. Kde to je? Holy shit! Ježiš, já jsem posramal. Fejzeď. Fejzeď. Zabíjíš pavouka. Já už nemám ponětí prostě, já už začínám věřit, že to je na té druhé straně, vole. Ono to je prostě někde tady, musí to být, kámo, ty schody prostě. Hlavní jsou tady někde. Že píčovina by to nebylo na téhle straně legit. Nebudu resetovat, don't care, legit, don't care. Budu tady běhat do 50 minut. Já nevím, jako mám jí fakt na tu druhou stranu. Ale ta perla vede tady, znamená, že hlavní schody jsou prostě tady. Přesně tady, jak jsem otvíral tu čestu. Já jsem dropl z hlavních schodů. A to mám prostě do 6 místností z hlavních schodů. Ta místnost musí být prostě jebnutá, buglá někde. Tohle jsou z hlavní schody, tohle je v entrance. 4-4-4, tady. Takže musí to být do 5 místností. To znamená, že 1, 2, 3, 4. Teď teoreticky můžeme říct, že 5. A tady by to prostě mělo být 6. A tady by to mělo být píča, tady je. Co, jak dozadu zás? Co? No, no, že mě bejtíte, fuck off. Nebejtíte. Jo, samozřejmě, vyhnute si. Ježiš, vy jste fany. Je potom je zombie, bazar. 1, 2, 3, 4, 5. Tady prostě, bum, tady to musí být, teď, bum. Proč to tady není prostě? Chci říct, že už tohle dáš 8 minut, ale nebudu tě stresovat. Pojď, já jsem tak klidný. Kde to je? Kde to mám prostě najít, kámo, tady v tý jeb... Ty běž... Byl jsem tady. Mám na! Trvá ti to 9 minut, ty kriple. Ale tak jako... Kamo, on tě zhodí do lávy. Je tam mám 0 ok? Se zesral, ne? To vyšlo na blaze powder, ty kokot. Ha, let's go! Hoď ho do lávy, ten blaze powder. Dej 40 minut, blbče. Doufám, že zomreš na creepera. Kámo, Fendu není creeper, ale jako jo. No tak teďka se ukáž s těma postelema. Tvůj trénink, jestli stál za to.
Píčo, co to je? Dobrý. To nejde dolů, doufám. Dobrý. Dělej! Technický problémy? Ježiš, ty jsi blbec. Ježiš, on to hodil přímo na to, do píče, teď nesmí sletět. Dobrý. Dobrý. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. Jenom jak tam mám hodit tu perlu, ale kurva. To je zase tak na piču. Co děláš? Hledám s kamata, mám hodit tu perlu, kurva jeblou. Neházej žádnou perlu. 40 minut out. Prostě čím jak je ten portál na piču. Ty máš být jakoby, podle mě, je, čím dál si od toho portálu, tím je větší pravděpodobnost, že sletí. Jenomže prostě, ten portál je na vyvýšeným bodě, kurva. Jediný dobrý místo je tady, kámo. Pojď, sleť. Já nevím, co tak je čet, já si to tak myslím, okej? Okay? Nemusí to tak být. Pádi mi stačí. Nejde? Okej. Okay. Kamo, hlavně nelítej tak dole, kámo. Já hlavně nechci, aby se mi stalo to, že bude lítat tak nízko, že tam nestihnu doběhnout. Nebo portnout se. Píčo, nebej ti mě, ty kokota. To máš čítle, má. To tak. Jsem cheater, hacker, podvodník, tajný agent. Co? Tak ho zaví mečem, ne? Marta Zemov. Sleď, pojď pod 50 minut. Don't care, pod 50 minut. I take it, ale sleď, prosím. Dělej! Musíš říkat jemu, ne mě, kurva. Do 45, ať sletí, kurva, aspoň, ale... Plusná? Ten co dělá? Líták najebaný kokot. No běž dolů, už běž dolů. Jsem se možná měl vystavit vodou na tu vole, střechu, na tu věž a hodit se dolů. To je na to taktika prostě, co se dělá. Aby sletěl rychleji. Hlavně teď nesleť, kámo. Ať vyletí výš, do píčo, nestrašně nízko, kámo, já se bojím, že tam nestihnu dojít. Teď možná? Teď? Že by? On je buglej prostě. Kámo, on je namrdanej. Nepřijdu nadávat, ale... Jak to mám já? Dolů! Teď? On je buglej, on je buglej. On je buglej. Podle mě už nesletí. To je over, on už nesletí. Let's go. Zemři! Let's go! Goal! Let's go do píči! Let's go! 64? Let's go!